tady byl hlad po soutěži, tak jak se to teďka jmenuje, celoarmádní soutěž hlídek ve vojenské všestrannosti, tak aby na to mohl přijet. Člověk z hradní stráže, od vojenské policie, ženista, dělostřelec a prostě dokázal to, že je prostě v uniformě právem. Tady. A teďka už to visí na tom posledním, už se odpíchni z té hvězdárny a pojď kurva. Ta soutěž podporuje Esprit de Corps, prostě, aby to bylo jako namotivované, aby to byla týmová soutěž, aby prostě makali ten tým na sebe. To je perfektní, perfektní, fakt jako na to, že máme nejlepší čas, tak dobrý. No, stalo se to, že byl jsem ve Vyškově na chirurgii, no ale hnedka potom mě poslali na ortopedii. Dál to teda potom předali tady panu doktorovi ze zdejší nemocnici. No a tak s tím jsme se teda dohodli, že by bylo lepší to ukončit. Štěl mě to. Teď potřebuji vidět všechno, teďka vykládejte všechno možné. Co s váma je? Takže... Seďte. V první řadě to zranění. Nejsem schopen se ani rozběhnout na tu napravou nohu. Stehnu úplně v háji, kyčel to odnáší taky. Takže to je, já už začínám cítit tady levou nohu. Jo. Jak si ulevuju té pravé noze, tak levá noha je taky už postupně horší a horší. Nejsem schopen se prostě rozběhnout vůbec, zátěží už vůbec ne. Vy máte první fázi hotovou ze všem všudy, druhou fázi nemáte jenom čistě, co se týče dovedností, to máte taky splněno, kecám, máte splněno všechno, kromě fázových zkoušek. Vy jste pro nás fakt osobnost a bylo by škoda kvůli tomuto zranění, abyste šel do civilu. Zasprintuj. Pěkně. Já jsem tam chtěl pomoct, já jsem super, dobrý. Nic? Sám rád vyběh, ty vole. Já bych posral, ty vole, na těch. Obnovu, dobrý. Nikdo nic neposral, dobrý je to. Základní příprava má být selektivní. Do armády máme pustit jenom ty lidi, kteří jsou pro armádu přínosem. A navíc má být prostě i nějaký izolační prvek, to je moje představa základního výcviku. A pošleme k jednotkám vojáky, kteří budou, jak já říkám, budou schopní přežít na soudobém válčišti. Soutěžní lístky. Nazdar! Zdar! Přímo, leď! Ho! Celkovým vítězí celoarmádní soutěže hlídek vojenské všestrannosti pro rok 2016 se stalo družstvo Univerzity obrany Brno D. Poši, tady jste dostali, za to, že jste nejlepší, tak jste dostali pohár s číslem 2, abyste nikdy nespichli. Buďte hrdí a pyšní na to, jak jste začali a nezapomeňte na to, jasný? Protože ono, čím více kurva odrazí člověk, tím dál doskočí. Je to Jasanka. Ty, co vyhráli, co jste dneska viděli, co vyhráli, a ty, co byli druzí z té univerzity obrany, ty všichni mě prošli rukama. Že? A viděli jste, jak za mnou šli, jestli by se se mnou nechtěli vyfotit. To je pro mě prostě ta nejlepší. Jako jo. Mohli říct, tyhle, to, ať už ten kokot táhne do prdele a ať ho nevidíme. Ale prostě de facto, já jsem tady na ně akorát hulákal. 2 měsíce v jejich základní přípravě pro univerzitu obrany. Tak jsem na ně hulákal, pouštěl jsem na ně hrůzu a oni jdou, prostě podají mi ruku, chtějí se se mnou vyfotit, takže to je asi největší odměna. Já jsem vyznamenání dostal hodně.
hodně, ale tohle to byl francouzský válečný kříž za statečnost. Dostali jsme ho s generálem Opatou a s dnešním generálem Pavlem. Jako první občani Československa od druhé světové války za to tenkrát, za to vysvobození těch vojáků francouzských v tehdejším Chorvatsku. To se nezapomíná, tady někde prostě je můj baret. A tady máte uniformu, jako kterou já už nejsem v uniformě a tady někde prostě je celá uniforma vyšňořená. A když se podíváte, tak to je atypická kancelář, já tady nemám ani jednou plaketu. Kdybyste po mně chtěli ty medaile, já je nemám, já někde mám, na uniformě jsou stužky, kde jsou ty medaile, nevím. Pro mě to nic neznamená. Teďka jsem tady seděl s panem kapitánem, probírali jsme všechny možnosti, co mi zbývají, jak to se mnou vypadá, vyptával se mě, ale zatím to teda dopadlo tak, že v téhle fázi už ten výcvik nebude až tak náročný a že je možnost teda, že bych ho dokončil i s tím, co se mně stalo. Pro mě to je hotový voják. Myslím si, že po těch rokách, co tady sloužím, po těch 5-4 rokách jsem schopný identifikovat vojáka, který za to stojí a který ne. S tím, že já jsem mu teďka odeslal, samozřejmě domácí léčení má, pokračuje v domácím léčení, doporučil jsem mu, ať se dá dohromady aspoň po tom týdnu, ať nám naskočí zpátky do výcviku, ať splní a dokončí fázové testy, tak aby měl u nás splněný a mohl pokračovat dál. Jak se máš? Tak. Jak to vypadá? Co to je toto? Kde máš uniformu? Jak to vypadá? Napsali mi neschopenku do konce měsíce. Ani hovno. Ale... A co, dáš to? Nebo si vás naseru. Dáš to s náma? Jo, jo. Tak to je dobře. Volá dráha probíhá u základní přípravy z důvodu toho, aby jsme vás jak psychicky, tak fyzicky zodolnili při překonávání různých překážek. Dále je to kvůli tomu, aby se naučili spolu komunikovat ve dvojici. Jeden kryje, druhý může dál pokračovat v tom terénu při překonávání těch překážek. Mám strach, že si něco udělám. Jednička jde! Dvojka na místě! Kryju! Tak, běžíte na roh! Kryju se! Volám na kamaráda! Jednička na místě, jednička kryje! Dvojka jde! Máte tam díru, do té díry vidíte nohu! A převálte se přes to! Pořádně kopnout! Lévalo! Zaberte, prdel do té nohu! Nebo vám ji nepřijde ucelit! Jednička na místě, jednička kryje! Jsou tam naši, jo? Počkáte, až vylezou ještě druhý. Tak, teď se vrachy ztrátí. Granáty! Někdo se koupal. Bum! Promátávejte to bahínko. To tam někde bude. Mám ho, dobrý. Má ho! Pane kapitáne, máme, jo? Bylo to dobrý, ale fyzicky hrozně náročný. Jako. Já už jsem zase, jak kdyby mě někdo vytáhl z automatické pračky. Já to sluníčko hlavně. No, tady Vojinovi, Sirajovi, tomu je to jedno, ale prostě jako já už tady začínám zase hrabat. Thank you.
první rotu končit, první rotu pozor! Pov! Nějaký úraz? Ne. Výborně. Ztráty pouze ty dvě klapky, jeden zásobník. Na to, že jste noví vojáci, neřeším. Máte v rukou zbraň, kterou používají profíci a jsou schopni z ní udělat daleko větší paskvil. Vy jste dneska prošli dráho brojovníka a máme dvě malé ztrátičky, jeden zásobníček. To je ještě dobré, budeme bohužel řešit škodami, budete si muset zaplatit. Minus, činnost ze zbraní u některých vojáků z vás. Hrůza a děs. Místo, kryju, zajišťování, odjišťování zbraní. Pohyb samotnou zbraní. Hrůza a děs. Kurze, pozor! Čelem, zad! My víme, co máme dělat na povel, masku připravit, je tak? Ano. Víme, co máme dělat na povel, plyn. A už umíme činnost na povel, plyn, postřik, je tak? Ano. Toto vyzkoušíme. A potom si jdeme dál, už na povel, na činnost na povel, pláštěnku upravit. Poslední minuta. Konec! Konec! Tady bys se nesplnil. Dobrý, co to je tohle? No ale ovšem to máte taky, to musím vyměnit, to už je moc. Já, když jsem byl na útvaru, tak jsem neměl rád chemickou přípravu, když nám zavalili plyn postřík, museli jsme s tím pracovat, tak úplně vidím, že to nikoho nebaví, no. Že to takový, na tomu říkám atom bordel, pak takový ty vtípky, mám rád muže stejných tváří, nicméně nemám to rád prostě, tu chemičárnu. Mě baví pořadovka, pokud to má nějaký význam, pokud to je správně ucelený, a topografie mě baví, no. No, pak nějak... To mě stačí k životu tady, jako v tom Jižkově. Zítra nás čekají druhé fázové testy. Praktická teda jenom. A praktickou tak nějak my si už projeli, takže se učíme spíš teorii. Pokud se něco nepokazí, třeba ty fázovky, což doufám, že ne, tak si myslím, že už to tady všichni zvládneme. Kolik nás zbývá dokonce? Dva týdny asi nějakého aktivního. Příští týden máme vlastně komplexní výcvik. Pak jsou fázovky třetí, pak jsou výstupní fyzicky. Jo, jo, to už jako nepůjdu pryč. A jedině fázovky třeba, že by mi nevyšly, nebo bych si ještě nějak dorakvila. Myslím, že už to asi musím dát, prostě když už jsem tady tak dlouho. Já odsud nebudu jít bez toho, aby mi řekli, jako, že jo, čau, jdi rovnou na útvar. Už ne. Určitě to chci dodělat, i když je to tady takový, jaký to je. Věci, které vlastně už asi nikdy dělat nebudu, no to prostě musím překonat. Vlastně vždycky to je to v tom životě, musíme dát něco, co nechceme, aby jsme pak mohli dělat to, co chceme. Každý musí mít nějaký takový to něco svoje, proč tady je, a musí se zatím stát. A když nebude mít nějaký ten stanovený bod, proč tady bejt, tak tady prostě nevydrží. Já nebych jakoby nevěděla, že to fakt chci a že fakt se to vyplatí a fakt to za to stojí, tak už tady dávno nejsem jako. Vůbec by mi to za to nestálo. Ani za to běhání, za to, co tady s náma všechno prostě dělají. A to, nebo za to, co s náma tady dělat budou. Tak to fakt ne. Jednotky, nazdar! Zdar! Jdete přímo, hleď. Přímo, hleď. Jednotky, tématem dnešního zaměstnání jsou fázové testy, postupová zkouška z druhé fázové části vaší přípravy. Kurze, Organizace zaměstnání. Organizace zaměstnání. Thank you.
Zbraně, rozebrat. Zbraně, složit. Složit. Pistole splnil, útočka, útočná puška nesplnil. Test v účasti. Rozumím. Souhlasíte? No. Vyhodnotit všechno. Vyhodnotit všechno. Určitě to nebude 100% jak první fázovky, no to určitě ne. Enko si myslím, že tam bude, a doufám, že ne tři teda. Nebo tři můžu. Doufám, že ne víc jak tři. Já to vidím hodně dobře dneska. Ne, ta topografie byla docela peklo, ale zbytek jako... Nebo málo nevím, času, já, no, jako, to, já vám že... řeknu svůj osobní pozici, až mi řeknu, že to mám. Všechno nejlepší k narozeninám, jo, ať to tady dodáš a dneska budeš mi pěkný výsledky. Děkuji. Jo. Co dojata. No. Prosím tě, po obědě potřebuji s králem udělat test trojkových fázovek. Já nebudu stíhat. Ty budeš vyčišnout tady ty papíry? Prosím. Budeš vyčišnout tady, jo? Připravený. Všecko budu mít tady, jo? Jenom to udělám trošku pořádek. Je tu chaos totální. Takhle to vypadá, jo? Krásný to den. Mají to tak na půl. Půlku otázek mají špatně, půlku mají dobře, no. Já mám pocit, že to nejhorší nás teprve čeká příští týden. Přesně si to, no. Co se týče toho příštího týdne, mám z toho strach, protože může se stát zranění, může být špatný počasí. Stačí blbě prochladnout, jo, nachladit se a mám z toho velký respekt. Není to tak jako, že pohodička, prostě může se stát spoustu věcí a ty věci se stávají. Takže s velkým respektem. Z příštího týdne nemám strach, akorát zase budu mít stres akorát na ty fázovky, ale ten komplexní výcvik je dobrý, mě to baví, jsme někde venku, prostě spíme, tam je to super. Těším se na to. Jako těším se, hlavně, že vím, jak dojdu prostě z toho komplexáku, tak už mě čekají třetí fázovky a potom z krku prostě, no, tady to. Dvojka, no, tam je zklamala. Trojka. Trošku lepší než ta dvojka a čtyřka. No, na stejno. Když se podívám na určité čety, ty NK tady, co vidíš, tak to vlastně to jsou ti, co dneska nesplnili nějakou praktickou část. Tak, výsledky druhých fázových zkoušek. Celkem nesplnilo za celou rotu 5 vojáků. Za čtvrtou četu vojín Friedrichek. Tohle jsem tady vůbec nečekal, těchto 5 lidí. Řada z vás má po 3 henkách. Příští týden komplexák, třetí fáze. Je to tady. A nemáte čas. Korze, pozor! Pokryj kraj, sejmout! Sejmout! Čtvrtá četo, materiál. Odložit? Odložit. A jde pod úhlem 45 nalevo, vytočte se, pod podlažmo zaujmout. Zaujmout. Čeká vás poslední dva výcvikové týdny. Poslední dva výcvikové týdny. Plňte úkoly, co se po vás chce. A jdem. Raz. Raz. Dva. Dva. Ne, pojďte sem ještě vy dva. Pojďte sem. Za
Zapomněli jste se starému člověku a veliteli poklonit, velitele pozdravit a pěkný víkend popřát. Veliteli, pěkný víkend. Pěkný víkend přejeme. Pěkný se krásně. A Petru zdar. Petru zdar. Se držte. A mě nepozdravíte, jo? Pěkný víkend, jo, pěkný víkend ti přejeme. Pěkný víkend. Jo, my jsme chtěli troubit, až pojedeme okolo. Ne, že nejdeš teda, jo? Čekal. Jedu, jeď. Já pojedu bakem asi. Čau, mějte se. Dobrá, zdarec. Zdar. Pěkný víkend. Jo, pěkný víkend, dík. Čau. Čau, čau. Tohle jsou většinou tady dárky. Dárky moje, co jsem dostal po známých kolegách, někde, co jsem se byl podívat ve světě na fotbale, jinak dárečky, co mi dovezli aj vojáci, co dostávám od vojáků. No a to, co jsem srdcem tankista, tak to je vlastně moje sbírka veškerá, co tady je, co si dělá modely přes moje nástěnky a dary, co jsem dostal. To je můj vojenský život, promítli. Tak jak jsem začínal na střední škole vnitře jako odbornost tanková a pak jsem pokračoval to, co mi zůstalo. Ve Vyškově jsem čtvrtým rokem, když jsem přišel ze 73. tankového praporu z Přáslavic. Bohužel za trest. Co se stalo? Byl jsem neposlušným důstojníkem armády České republiky. Údajně? Protože jsem některé nařízení mých nadřízených, konkrétně velitele kontingentů v misi nelíbily. Konečná v armádě pro tebe není nikdy. Když budeš jít, tak můžeš jít kamkoliv. Můžeš jít kamkoliv, můžeš dělat, co chce, záleží vždycky na tobě. Vždycky záleží na tobě, co chceš dělat. Není to moje konečná, nemyslím si, že by to byla konečná. Přišla mi SMS-ka od bývalého vojáka. Myslím, že můžu mluvit za celou rotu, že nebýt vás, tak nejsme lepší lidé, protože vy jste z nás neudělal jen lepší vojáky, vy jste z nás udělal lepší lidi. A to je nesmazatelný zářez do našich životů. Každý z roty vás má svým způsobem za otce. A to tě potěší taková SMS-ka, když ti přijde od vojáka. To je to know-how. Tohle tě dobije na další měsíc. A těšíš se na další vojáky, jedeš. Než zahájíme dopolední činnost a dopolední pracoviště. Zde v tomto prostoru až bílej domek mezi oběma vlastně cestama hlavníma bude nácvik přestřelování. Zahájíme tam první četa. Vležení třetí čety, jejich rozmístění mimo boj, pracoviště, maskování, improvizované nosítka a další věci, tak abyste se připravili na noční přesun dnes do prostoru boje obnovy bojeschopnosti. Nikdo nemá nic? Pokud nejsou dotazy, vystoupí mi vojáci. Pan Kuba? Vystupujte mi v bunkru. Pan Jahoda? Pan Hinčica? Ne. Pan Fojtík Daniel? Ne. A paní Palušná? Ti vojáci, co teď vystoupili, už nikdy neuvidíte. Nešpekulujte teď proč, jaký důvod, co a jak. Kurze, pozor! Kurze, čelem, zad! Bravo. Munici máte odebranou? Ano. Máte všichni zbraní jistotu? Ano. Já se vám nebudu vyjadřovat proč, co a jak. Dostal jsem dneska ráno seznamen, který mám dneska při 8.30 předvést. Předpokládám, že jste bez udání důvodu vyloučeni. Armáda nabírá ve velkým, jasný. Všecko chápu. Politika je taková maková. Těch lidí je strašně moc, to znamená, když jsi měl, já nevím, na rotu 100 lidí, tak vypadlo nějakých pár jedinců, jo, a teďka máš stovky a stovky lidí, to znamená, že prostě ty lidi odchází. Tam spíš prakticky, jo, že prostě na učebně je úplně jedno, asi učíš 10 lidí nebo 100, a když se s nima venku,
tak tam už to je úplně v prdeli, protože radši ten instruktor bude mít pod sebou 5-6 lidí a naučí je to úplně 100% než nějakých 50 a budou mít z toho nějaké jenom požitky a zážitky a prostě bude to úplně někam do prdele ten výcvik. Tyjo. Kolik nás bylo? 50, ne? Teď nás je 40 asi. Myslím, 39, nevím. Ještě ty dva dny vytrží, ale bude to dobrý. Pak ty fázovky a myslím si, že by to mohlo být. No, trochu hlad. Světík, že jo? Svět! Svět! Teďka máme druhou etapu výcviku. Jednu. Taktika tady, překonávání cest, křižovatek. Pak jsme jí dali soutěž menší, plížení, plazení, připlížení se nepozorovaně určitým terénem. Aby se dostali k nám tak, aby jsme je neviděli, neslyšeli a tak dál. Jo, teďka už bude střelba, jo. Nula oka oka! Nula oka oka. To je zvědět, jo? Dobrý, už ho odvažte. Tak. Tak, teďka jste si zkusili obchvat. Vlastně jenom takový zpestření, že jste si vzali toho dotyčnýho. Pro nás to byla důležitá osoba, vy jste ho chtěli si vzít, vzali jste si ho jako zajatce, dotáhli jste ho sem, vyloženě jenom zpestření, jo? Vraťte mu ty věci hlavně, ať má všechno. Já mu čepici, kdo má jeho. Takhle chytlo máme. Bolí mě to. Já komunikuji s tím, že zaškrtíme. Neboj, kámo, za chvilku budeš dobrý. Hlavně vydrž, jo? No. To je opatrně, ne? Zombíky tady děláme. No, představujeme raněný. Já mám zranění, že mám otevřenou zlomeninu z té lejtkové kosti. Veď? No, to je ono. A pak už mám jenom tady průstřel ruky. Asi čistý. Já mám prostřelený hrudník. Tady a na druhé straně to nejde vidět. A tady jsem se říznul. Já mám otevřenou zlomeninu asi v tibě. Pak mám tady vyhřezlé útroby, kličky střevní. Klobasa potrčí. Kolikrát, když jsem tady a plazím se, říkám, k čemu to sakra je, proč se lidi zabije, jako, proč já se tady učím zabíjet. Říkám, člověk si, položí otázku, proč se lidi zabijí, že? A není to jenom o tom o zabíjení. Ale já si myslím, že aby byla v životě rovnováha. Když jsem nějaký povodní a tyhle vole.
Amen. Nebo myslím s malým nějakým. Čtvrtá četa, nastupte si do 4 družstev. Takže tady to zaměstnání je zaměřené na nácvik, na přestřelování. V celé armádě České republiky to nikde jinde není, že by pro vás, proti vám střílela nějaká jednotka ostrou municí. Je to hlavně z psychologického efektu. Tak, abyste slyšeli, že na vás někdo střílí tou ostrou municí. Pořád o vás nepřítel neví! Předávání signálu potichu! Granáty! Granáty! Bum! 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 Nepřítel vás odhalil! Kulomety, kontakt 150 metrů! Ta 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 ta! Opakujete! Bum bum bum! Bum bum! Bum bum! Bum prásk! Dvojky! Dvojky vcet! 21, 22! 21! Jedničky na místě krou! Dívej, hele, lepsový párky, trenčanské jmé párky, labužník, jablské tousty, Milena, dva rohlíky. Co bylo zašenovit? Pane, ale to nejlepší. Ulížíme na celnici, bude přestřelování. Praxi budou ničit nepřítele. To je dobrá otázka. Praxi. Budou to imitačka, budou tam přeskoprtky, dělobušky. Výbušky, a hlavně bulharský. A bulharský, svítící nový. Já jdu. Tondo, hoď tam červený prapor. Vrcholná fáze druhého komplexního výcviku, přestřelování. Překonávání předního kraje nepřítele. Teďka jsou ve vyčkávacím prostoru. Cca za jednu hodinu budou připraveni na steč a jdou do útoku. No. Řídící zde Bravo 50, dělo 1, příjem. Dělo 1. Dělo 2. Připravé. PKT, kontakt 150 metrů, pěchota! Ničit! Skrýte! Jedničky po nás, krio! Jedničky vzad! Naval! Zaberte!
Dělej! Kurva, na co čekáš? Kovec, kovec jedna, zde řídící, příjem. Dobrá práce. Pochovalte, ať vás můžu doběhnout! Světelné efekty, jak ve Star Wars. Bomba. Jo, dobrý, chvíli. Myslel jsem, že to bude lítat trošku níž ještě, ty střely, ale dobrý, jako, jak se mi to líbilo. Moc hluku, moc světel, chaos. Pro mě teda. No, čekal jsem, že to prostě bude opravdu znít tvrdě, jak ve filmech. Bohužel to je realita. Bylo to taky, nevím. Takový tupý. No, a to bylo těma špuntama. Asi jo. Třeba taky čeká večerání třeba z těch dělobů, nebo to, ale... Buddy? Čurat. Parádní. Nadšená jsou úplně moc. Akorát, že člověk si neuvědomuje ty střely a ty výbuchy, jako když je přímo na tom bojišti. A když jsme stali a dívali jsme se, tak... Mě to tak jako všechno zpětně jsme si uvědomili, ale paráda, jsem nadšená teda. Měli bychom dojít až k hrázi. Je to asi 5-6 kilometrů odsaď. Asi půl kiláku od hráze, no. To je taková křižovatka, tam bychom měli dostat další instrukce, informace. Máte za sebou všechno. Teď už po vás co jediný úkol. Kontakt na nástě! Proč tady přebíjíte? Tady nemůžete přebíjet! Máte něco dělat! Přeju vám, ať se vám daří nejenom tady v tým zeleným, ale hlavně doma. Myslím, co teď nechce. Teďkom.